Tak zdravím, já jsem Bohdan Bílek a dneska vám ukážu, co nosím v Egyptě. Začneme patry. Tohle to jsou D-lineové P2. Jsou to dost stabilní patry, což mě perfektně vyhovuje. Patuju s nima všechny paty. Dále tu mám na drivování dvě další P2. Jednu D-lineovou nestabilní na Anheusery a když chci skončit hodně vpravo. Další Glow D-line, ta je zase dost stabilní. Další moje jedny z oblíbených disků je XT Nova. Hážu primárně tuhle, tady ta je spíš jako kdybych ji třeba utopil, tak ji nestratím. Super rovný disk. Poslední drivovací patry je Championové Rhino. Když pouká vítr, nebo když potřebuji skončit hodně vlevo, tak beru tenhle disk. Přesuneme se na midrange. C-lineová MD3, asi 3 roky stará, super obytá, hážu ji na Anheusery, hody v lese a když potřebuji skončit hodně vpravo. Glow C-line 180 gramů, bývala hodně stabilní, ale už ji mám asi rok, je obytá a hážu ji na hlavně rovné hody. Poslední midrange mám Metal Flake Gator, super disk, hodí se do větru, když potřebuji skončit hodně vlevo, a na spike hyzery a krátké forehandy. Další máme kratší drivery. První tu mám Championový Eagle 181 gramů. Je lehce stabilní, ale když ho narvu, tak letí dost dlouho rovně. Ale vždycky na konci zatočí doleva. Pak máme CD2 na hyzer flipy, na hody doprava, když je vítr dozad, a nebo na rollery. Pak tu mám dva Firebirdy, jeden je novější, používám ho na spike hyzery, hody ve větru, když se skončí prostě hodně vlevo. Pak tady tenhle ten mám už díl a používám ho, je už jenom na forehandu. Mám distance drivery. Jeden z asi nejvtipnějších disků, co mám, je tady ten Star Boss od Krištofa Nováka. Má 168 gramů, je brutálně nestabilní, musel jsem mu přepsat čísla na 13.5-3.3. Teď už bych to bylo asi tak -6.3, ale tak nevadí. Používám ho na brutální hyzer flipy, hody do kopce, a nebo když už prostě nevím, co hodit, nebo na sranda shoty. Pak Starový T-Devil, 171 gramů. Je to takový rovnější destroyer, řekl bych. Není moc stabilní, není moc nestabilní, je to prostě rovný, dlouhý driver. Tak. Pak můj nejoblíbenější driver, destroyer. Právě teď mám 4. Tady tenhle 171 gramů. Používám ho výhradně na forehandy, protože je trošku lehčí. Tady tenhle ten nejnovější 185 gramů. Moc nevím, na co ještě používat, je takový rovný, i když je docela nový. Líbí se mi. Tenhle ten modrý, stabilní, je dost vypouklý. Používám ho ve větru, nebo když se skončit hodně vlevo. A můj nejoblíbenější 185 Hooglet Destroyer. Používám ho na hody, když chci hodit co nejdál. Vždycky mi trošku flipne, ale vždycky se vrátí. Jako poslední dva disky tady mám C-lineovou PD2 podepsanou Simonem a Eaglem. Je to super disk, je hodně stabilní, i když ho už mám přes rok. Používám ho na forehandy a na backhandy, hlavně na spike hyzery.
Poslední disk je můj nejnovější disk, Championový Colossus, 168 gramů. Slibuju si od něj, že mi tak nějak nahradí tady toho starového bose, nebude tak brutálně nestabilní a budu ho moct používat na maximální distance hody. Jako back používám Discmania Grip A14. Vleze se mi do něj všechno, co na hřišti potřebuju, od disku přes ručníky až po náhradní oblečení. Nakonec bych chtěl poděkovat ProDiscGolf.cz a Albatros Discgolf týmu, že ve mě věří. Vám děkuji za sklednutí, uvidíme se na hřišti. Ať to lítá.